Takže dobrý den, dámy a pánové, mi velikou ctí vás opět přivítat u dalšího videa, tentokrát opět na hru Madame, you are begin hunted. Sir. Madame? Sir. A koukat ke nás nějaký zabijácký bažant. Ty seš mi to ale. Tak. Play game. My jsme si to dali na poslední. Takže dáme continue game, tak tady. Ani nevím, kde jsme skončili. Taky dobrý tohle, no. Zahrajeme si na trumpetku. Možná. Tak. Kde pak jsme, ano, u lodičky jsme to skončili. Tak, trochu nám prší, tamhle je balónek. Tak, hlavně žádnýho robota. Tak, my musíme něco pojíst. Can of pie. To sežereme. Tak, psíku, dovolíš tady? Mi tady takhle leží na klávesnici. A na ruce. Ještě je takový malej. Tak. Tak co, byli jsme tamhle v té vesničce? Abych pravdu řekl, ani nevím. Tak, zkontrolujeme, jestli tady jsou nějaký roboti. Ptactvo, dobře. Tamhle je balón. Ty to mi hejbací šutr. Dobře. Tak jo. Teď to šipem risknem. Máme si do ruky sekiru, ať vypadáme nebezpečně. Rašneme to tady. Tomuto obydlí. Co to je? Železný špalek, OK. Je tam někdo. Jenom bludička. Tak dobře. Dobře, pane balóny. Aha, už vím, proč jsem sem nešel. F, rychle nabrat něco. Tak jo, vypadá to, že tady někdo nebyl, OK. To mě nepřestane bavit. Ničit železný stromy. Tady v Čechách by asi moc dlouho nevydrželi. Tak hlavně opatrně. Ah! Jenom jeden robot. Teď se otočíme, budou tam další stovka. Že bychom tě zabili? Nebo ne? To je otázka. Ty chlupáče jedenková. Tak jsme skoro neviditelní. Jsme úplně invi... Co to je? Krocan! Malej piglet. Tak to vypadá, že budu muset zkontrolovat jenom... Zajda. Ať si nás nevšímá. Tak doufám, že tady jsou dveře, ne to je jenom okno. Krucinál.
sirek mám tři pozadí, ale... Dobře, tamhle ten robot, ten se odtamtud asi jenom tak neodlepí. Takže my to musíme rašnout tudy. Zatím nikde nikdo jiný. Dobré, dobré, to se nám hodí. Vezmeme si baterku, ne, vezmeme si sekíru. Tak, ani nevím kam jdu. Ale evidentně ke kamennému kruhu. Nebo od kamenného kruhu. Clear marker. OK. Kdy tam jsme teďka byli? Mám takový dojem. To je jedno, no nevadí. Musíme tady vlastně hledat ty. Takže, jestli máme jít za nějakou tutou jinou značkou, tak... Tam na mapce, no tak jsem úplný pako teda, ale... Aha, budička. Jo, železný keře, to je pokrok. Kluci, nechte mě projít. You shall not pass. Ne. Nedělej zbytečný rozruch, stupíš si sekiru. Cože, tady jsme byli? No jo, teda. Oh, boudíček. Co to? Ptáček, OK. Je to úplně teďka děsí tady ty entity tady. To je úplně děsný. To si musí dát stéra, ty, aby si to ještě zahrál. S tímhletím, samozřejmě. No flash, ano, tak to je něco, teda. Tak, máme málo vitality, tak se naplácem tímhletím. Ičko, na to nejsem zvyklý. Tak. Super. Takový. Už mám důvod, proč jsem sem nešel. Po čtyřech chodit? Ale ne. To není jenom zlej sen. To je noční můra. Dobře. Posvítíme si na vás, a? Radši ne. Dobře, tak to vememe tudy teda. Takhle. Musíme najít aspoň ten jeden pitomej shooter. Všimnul se nás. Evidentně ne, tak takhle to asi nepůjde. Že tady jsem viditelný jako svíň. Svíňa. Tak, tohle video možná bude trochu kratší. Psíku, jenom zvedni hlavu, já se podívám na hodinky, neboj. Jo, dobře, to máme, to je dobrý čas. Zatěžíš mi palec a když bez hlavy vyskočím, tak za to může můj pes. Co je toto zase? Tady už jsem zase určitě byl. Ale ne. Ne. Sekneme ho do skroku. Dobře, tak asi ne.
protože tam je jich spousta. To si ze mě děláte srandu, ne? Jsem v pasti. Jsem v pasce. Všichni jdou na mě. A přitom nevidí, kde jsem, ale jdou na mě. Balón. Faj. No to jsou moje věci. No do šunky. Kuřecí šunky. Rychle pryč. Do kuřecí šunky, OK. Musíme jít zase úplně někam jinam. Někam jinam zase znamená určitě naspátek. Tak. Tady vypadá, že jsem od všech odvedl pozornost. Takže tam všichni hledají mě. A přitom... Já tam... Nejsem. Byl hnusný zvuk. I oni jsou tady někde blízko, já je nevidím. Co je? Proč si chodíš kam chceš? No. Tak tady jsem evidentně už taky byl. Že tady nikdy nic užitečného není. No jasně. Jo, tamhle, jo. Ne tohle, ne tohle. Tak, super, díky. A rychle pryč. O, tím se protáhnu. Tak dřevěný. A teda železný. Do prčic. Kruciferda. Lej, přeskoč to. Kruciferda. Pascu jsem na vás. Já se do toho můžu chytit. Ale ne. Já myslím, že to nejde. To snad ne. Jak se z toho dostanu? Ne, další past ne. Ale ne. Jak se z toho mám dostat? Odskáču z pastí na noze. Co dám? Ona už upadla. Kruci balón. No já snad krucná nikdy nenajdu žádný ten... Ten takovej, jak se tomu říká, tu věc do toho kamenného kruhu. Protože tohle to už snad není ani možný. Kdybych byl takhle špatně,
špatný. Je, voda. Hele, máme asi ten první. Já mám vždy odkrvenou nohu. No, vlastně na ti otevřu, tak utíkej. Utíkej. Jelej, rychle. Tak. Po malé přestávce jsme zpět. Dobře, tři to tady evidentně hlídá, jeden tamhle, dva tady. A tamhle je buď to ohniště, nebo věc do kamenného kruhu. A to já musím mít. Jenže tři mě zabijou. To jsou složité počty to, a nemám ani zbraně. Potřebuji najít mrtvýho robota. Nechcete se postřílet? Jako, nechci vám do toho kecat, ale... Equip 2. Co to bylo? Že tady není ještě takový ten velký hnusnej. Velký hnusnej, ten velký hnusnej. Ježiš, já se na vás posvítím ve dne. To jsou idioti, oni si mě nevšimli. Tohle je ta věc do toho kamenného kruhu. Tak, teď přijde hodina taktizování. Hodinka taktizování. No. Dobrá, nikdo okolo nás není. Oh. Dobrá, tamhle ten se zdechnul. Ano. Zdržbu. Je, bludička, nazdar. Neodvedla bys. Je, na tu po... Nesvíť mi tady, no já vím, že to tam je. Nemusíš mě ještě dráždit. A tamhle je další kus do kamenného kruhu. Tak jo, tímhle tím to asi ukončíme, protože já tu jdu rašnout. Tohle je poslední díl z tohohle. Jo jo. Raš tým! Hej, Bini! Tady máš ty dřevo. Oho. Jsme dobrý, zlikvidovali jsme rovnou dva. Flinta, no, to je skvělý. A co ty? Proč nosí špatný flinty? O, to je velký. Dobře. Tohle použijem. Tohle si schováme takhle sem.
Tak, teď rychle někam se schovat. A rychle dojít ke kamennému kruhu, nebo si to prostě jít někam savenout. Tak, kde je kamenný kruh? No, to je skvělé. Ale ne, hodíme se to sem takhle. Máme ten jeden marker. Teď se tam musíme dostat, jasně. Tam tím směrem. Tak, výborně, už tam bude mít druhý. Ty jo, no, tohle. To je něco. Předtím jste museli dát snad tři rány, co si pamatuju. Že nemají ty robopsy. Nemám rád robopsy. Ty, já jsem asi idiot, jestli to tady bylo a já jsem chodil okolo toho, tak jsem vážně idiot. Tak rychle k lodi a uložíme si to. Tam to byl někdo uprostřed mapy a já nevím kde. A určitě tam bude hrozně moc robotů. A musíme to tam nějak zasadit, nějak rychle. Tak, vyvázli jsme z toho úplně živí. Takže save progress, saving game, OK. Tak a ještě v rychlosti se pokusíme dostat k tomu kamennému kruhu. A ten je tímto směrem, pravděpodobně, jestli si myslím, že tam ten marker je správný, tak je to tam tudy. Tak hlavně opatrně běhat na holých místech, kde nejsem úplně neviditelný. Ale ne. Jo dobrý, to není robopes. Už jsem se ale, že držím tady vyčuníchal robopes. To by jsme byli tak doslova v robopsovi. Dva? Zase? Zase vy dva. Nepočkej si, to není takový ten ultra robot. To je zvědavý robot. No, tak zvědavý robot. Toho už to za chvíli zajímat nebude. To si z mě děláte srandu. Oni jdou na mě s obou stran. Jo, dobrý, už ten robot není zvědavý. Tak, musíme ho zlikvidovat. Kde je tam ten druhý robot? Ten je evidentně navždy ztracen. Jo, vážně blbý roboti. Tady máš ty dřevo. Jo, zbraň. No, tak to je skvělý teda. To je vážně skvělá zpráva, ale dobře, vyhodíme discard. Tak, tohle si hodíme sem. Tak ještě jedno discard. Jo, já nemusím, OK. Jo! Jak vidíme, jsme prostě stealth action. Tady úplně také odjedeš do šestky. Tak, šestka. Zbraň, jo. Ne, my půjdeme zase na stealth action, tak, my musíme hlavně k tomu kam... Jo, tady, kamenný kruh, výborně. Ten jsem zrovna hledal. Co to? Králík, nazdar. Zkontrolujeme okolí, jestli tady není nějaký zlověstný robot.
Jo. Save progress. Takže jo, pokud se video líbilo, určitě se nezapomeňte zanechat like, komentář, po případě odběr pro další videa tohoto typu. Já se na vás těším u dalšího videa, takže jo, zatím, sayonara.